Je 14 hodin a vedle mě sedí ikona českého fídru a plavané Josef Konopásek. Ahoj Pepíku. Všetky zdravím. Ty jsi tady za firmu Kolmik, kterou hodně dlouho propaguješ. Co nového jste si přivezli na svůj stánek a čím okouzlujete návštěvníky? Tak já myslím, že ty zákazníci už jsou takový stálí, takže vědějí, co u nás na stánku můžou čekat a vědějí moc dobře, že mimo vlastně feedrových věcí a věcí na plavanou, tam vždycky mám s sebou i hodně věcí na přívláč a tentokrát se můžu i pochlubit vlastně, že to je přímo od Kolmiku, kdy tady máme jako firmu Herakles, kterou vlastně tady propagujeme společně vlastně s Kolmikem celým. Předveď nám, co jste si přivezli. Já tady vidím krásný zelený prut, to je prostě lákadlo pro každého, kdo má rád hezké věci. Tak je občas důležitý mít i nějaký proutek, který designově si myslím trošku odlišný než všechny ostatní, takže je to i prut velmi rád používaný mezi naší ženskou vlastně kategorii, takže jsou to proutky hlavně jemný tohle, je to určený na chytání pstruhu okounu, na ultralehkou přívláč a myslím si, že ty pruty jsou za celkem rozumnou cenu, kdy ta cena je kolem i do 2000, takže jsou opravdu pěkný lehoučky a krásně se s tím chytá, takže myslím si, že lidi budou mít opravdu zážitek s tímhle prutem chytat. Já jsem ho měla před vysíláním v ruce a můžu říct, že na první chytnutí mi do té ruky padl. Takže je vhodný i pro krátké prstíky, malé ručičky a já si myslím, že i junioři by s ním mohli dobře chytat. Je to typ prutu, který odpustí chyby, anebo už je potřeba mít nějakou zkušenost? Já myslím, že to je taková ta střední právě řada, že ty pruty nejsou nějak extrémně předražený a ten blank prutu je i takový, že i vydrží, si myslím, takový, nemusí se s tím zacházet úplně nějak extra, jako nějaká lightka. Myslím si, že to je dobrý a prostě rozumný chytání s tím bude. Co ten tmavý? Ten má krásný karbonový design. Tak zase to lehoučký proutek, hnedka na první moment, když to vezmete do ruky. Je to určený spíš na chytání s nymfama, mikrosmáčkama, nějakýma malinkýma plandavkama, takže my chytáme hodně na poličce, kde prostě ty pstruzy jsou v širokým jako zaměření, takže opravdu tyhle ty proutky jsou na to pěkný a na té špičce je vidět cokoliv a přitom ten prut na to, jak je lehoučký, jak je ostrý a člověk se nemusí bát se do něj opřít trošku při tom zdolávání těch ryb. Když náhodou vydráždím třeba štičku, budu s ní mít problém? Tak já myslím, že to je trošičku pak o těch zkušenostech a ta ryba se vytáhne. Feeder, to je třetí prut, který jsi sem přinesl, ale tenhle, ten, mě tady k němu něco chybí. Ne, tak já myslím, že už vlastně v loňské výstavě jsem tady měl pár feedrů od Kolmiku a je to hlavně, jsou to dvoudílný pruty, což je velký rozdíl oproti klasickým a můžu říct, že ty lidi, kteří si to v loňské sezóně zkusili, ty pruty si vzali do ruky, chytali s tím, tak už měnili názor, že musí mít tří dílky, aby prostě ta skladnost byla důležitá, protože ty dvoudílný pruty se nedají nahradit, prostě tou akcí toho prutu, ten prutek je strašně lehký, vyvážený, tenoučky a prostě přitom pevný a silný. Takže chytá se s tím nádherně a když ten prut třeba tohle je 3,30 do 60 gramů, tak prostě můžu říct, že na labi jsem s tím chytal s 50 gramovým krmítkem plus krmení, takže ta gramáž to dala a ten prut to normálně zvládal. Jo? A jinak, kdybych chtěl někdo pevnější, tak máme do 90 gramů, pak do 120, takže je to celá řada prutů a opravdu s těma prutama se chytá krásně, protože jsou lehoučký a padnou do ruky. Já jsem si všimla, že tady je trošku jinak dělaná rukojeť, že není klasicky kulatá, ale je na jedné straně sploštělá. To je jenom designová záležitost, anebo je to nějaké praktické využití? Je to právě využití, že když člověk chytá i prostě ty větší ryby, tak vlastně ta placatá rukojeť se líp chová, že se líp opře vlastně o loket. Jo, takže prostě vzniká tam vlastně větší strana, než když to je klasicky kulatý a s těma prutama pak se chytá zase o něco líp, že vlastně to opřete o ten loket a dá se do toho líp opřít, že vám to nikde nesjede kulatě, takže ta plocha je větší. Kolik stojí takovýhle proutek, protože mě si opravdu natchnul? Jo, tak tyhle pruty zase nejsou nějak cenově extra drahý, nejsou extra levný, ale ta cena je kolem 3,5 tisíce. Takže vysoká kvalita za rozumnou cenu, dá se to tak říct? Dá se to tak říct, myslím si, že prostě ty rozumnější feedery začínají kolem 2000, samozřejmě jsou pruty za 6-7 tisíc, ale tohle je takový střed a ty pruty jsou opravdu nádherný. Vzal by si to na závody? Jako chytám s nima, takže určitě. Přinese se nám i nějaké vláčecí nástrahy. V čem jsou jiné
Tak je vidět, že vlastně i ty plandavky, které se hodně rozšířily tady v Čechách, ať už to jsou lackovky, které třeba taky máme na stánku, tak je vidět, že i Kolmik prostě i v Itálii propaguje chytání těch třpytek, mají několik druhů a zase to je určený hlavně na pstruhy duhový, takže i ty jezera v Itálii jsou podobné na to chytání těm naším, takže zase jsou to třpytečky krásný. Ta cena tam je někde kolem 70 korun na krámě, takže nejsou nějak extra drahý, jsou na jednoháčkách, takže myslím si, že jsou pěkný. To jsem právě chtěla říct, protože spousta, teda vím, že v poslední době už to číslo těch rybářů, který vyznávají trojháčky, klesá a přicházejí na to, že ty jednoháčky jsou plně dostačující. Jsou i tyto bez protihrotů? Ne, tady ty protihroty jsou, ale myslím si, že není absolutně problém. My jsou nějak extra velký, takže každý sportovní rybář, který prostě ho tam nechce mít, tak stačí ten protihrot zamáčknout a už je bez. A jinak co se týká těch chytání na ty jednoháčky, když prostě i sám s tím chytám, tak ty ryby, které vlastně se na to zaseknou, tak můžu říct, že padají ještě méně než s těma trojháčkama. Jo, možná malinko to procento toho prvního záseku je maličko nižší než s těma trojhákama, ale jak se ta ryba zasekne, tak zas na oplátku to dokazuje tím, že opravdu nepadají s těma jednohákama. Ta ryba bych řekl, že drží ještě víc. A navíc není problém s vyproštěním. Přesně tak, a hlavně vyproštění z podběráku a už je to tak jednodušší, takže myslím si, že každý sportovní rybář, který mu trošku jde o to, aby ty ryby byly v pořádku a zase vrácený vodě, takže určitě využívá ty jednoháčky. A navíc máme ještě takovou bolest, jako jsou vásky, že? Jo, přesně tak. Máme tady ještě šňůry, nebo vlasce. Jo, zase to jsou vlasce. Je to zas takový výrazně barvově. Tenhle vlasec vlastně se dělal jenom v silnějších průměrech, bylo to určený pro kapraře, ale od letošního roku mám vlastně od nějakého průměru 0,14, takže vlastně ta 14 na ty stojatý vody, prostě na to chytání s plandavkama je takový ideální průměr. Takže myslím si, že to je zase něco zajímavého. Ty vlastce jsou trošičku tvrdší, nemají takovou průtažnost jako klasický feeder, jakoby vlastce, který máme třeba na plavačku nebo na feedra, takže zase jsou uspůsobený tomu, že ten záběr je lepší vidět na tu delší vzdálenost a chytá se s nima zase dobře. A navíc i pro ty lidi je dobrý, že prostě ten vlastec vidějí i prostě nad hladinou, i při chytání třeba s nymfama můžou poznat skoro ten záběr vlastně na tom vlastci, že jim začne do boku, do strany, dá se to využít a kdo chce být pentlich, tak může pak použít třeba na návazec kousek flowcarbonu, aby si jakoby ty ryby nestrašil tím barevným vlascem, ale některý kluci to chytají napřímo a myslím si, že takový rozdíl v tom není. Co ty a závody v loňské sezóně? Já vím, že ty jsi měl nějaký úspěchy a nebyly malý. Pochlup se nám, co třeba v republice? Jo, tak je dobrý, že prostě si držíme vlastně nějaký vysoký standard a i když prostě toho času už i kvůli rodině, kterou prostě chci taky se věnovat a díky tomu, že malý začal hrát fotbal, takže běhám s ním, ale ty závody prostě jsou a i když netrénujeme, tak možná jako třeba světový týmy, tak furt jsme konkurenceschopný úplně neskutečně a vlastně dokazují to výsledky celý plavaný, kdy loni na mistrovství Evropy jsme vyhráli, na mistrovství světa klubu kluci byli druhý, na mistrovství světa jsme byli pátý z 37 států. A díky těmhle třem výsledkům jsme vlastně nejlepší na světě, což je prostě něco neskutečného. Navíc daří se mi při chytání na feeder, když loni prostě díky té náročné sezóně jsem nemohl jít na mistrovství světa, ale na mistrovství republiky jsem vyhrál v jednotlivcích, takže jo, můžu si říct, že ten standard si držím a už se těším na letošek, protože pojedu na to feedrový mistrovství světa, který se koná v Srbsku. Mělo by to být nějaký rychlostní chytání ještě drobnějších ryb na feeder, což by mě mělo úplně absolutně vyhovovat, takže těším se moc. Já se taky těším, protože vím, že ty dokážeš chytit rybu kdykoliv, kdekoliv a jakoukoliv si usmyslíš. Jsou nějaký nový závodnický historky? A myslím, že ani ne, no, tak myslím si, že to je takový pořád stejný, podobný, prostě kluci jsou trošku smutný, muškaři, prostě když si jdu zachytat muškařský závody na jaře, když ještě vlastně před tou plavačkovou sezónou, tak jakože občas jsem konkurenceschopný klukům, který jsou mistři světa, tak je to docela zajímavý a oni jsou trošku naštvaný. Ale já si myslím, že to je taková ta zdravá konkurence, že to všechny posouvá dál. Jo, tak oni jsou spokojení, oni vědí, že tu sezonu je nebudu trápit dlouho, tak, takže berou to sportovně a možná i pro ně vždycky občas přinesu něco nového. Je vidět, že třeba co se týče vlasců a takový, tak prostě doporučuji vlasce, který chytáme na plavačku a je vidět, že i v té muškařině jsou dobrý a kluci zase přicházejí na něco jiného, takže myslím si, že to pomáhá jim.
Co chystáš pro sezónu 2016? Máš nějaký plány? Mám docela velký změny, vlastně předělávám firmu, chci udělat velký krám teďka v Poličce, rozšířit konečně internetový obchod, kterýmu jsem se vůbec nevěnoval, ale myslím si, že letošním rokem se všechno změní. Navíc tady chci pomoct trošku zastupovat i Senzas, prostě, protože ty závodníci opravdu chodí za mnou asi nejvíc, už se dá říct, v republice, takže opravdu chci se trošku víc soustředit na to zboží pro ty plavačkáře a feedraře, protože přece jenom ta kaprařina to tady válcuje v Čechách úplně, ale myslím si, že aspoň někdo by v té republice měl podporit tu plavanou a feeder, takže určitě to chci ještě trošku rozšířit a myslím si, že to pomůže všem. Kam si myslíš, že spěje sportovní rybolov v České republice? A tím nemyslím ten závodní. Myslíš si, že už lidé přišli na to, že chovat se k té rybě šetrněji, že nás to obohatí, anebo tady vidíš pořád tu masařinu? Tak myslím si, že to je tak pořád půl na půl. Jako, určitě tady jsou obrovský pokroky, ale na druhou stranu pořád i ta starší generace pořád to nemizí. Jako, já to vidím, že prostě ty ryby se zacházejí. Myslím si, že se už změnilo hodně to chování k těm rybám, k přístupu a díky tomu prostě, že se tomu věnují ty mladší kluci, kteří opravdu chtějí ty kapry všude možně pouštět, takže myslím si, že se to zlepšilo, myslím si ale, že ještě pořád může to být i lepší, ale na druhou stranu někdy musíme být trošku skromnější a být rádi za to, co je. Co práce s mládeží a mládež v rybařině vůbec? Vidíš tady taky nějaký pokrok? Tak myslím si, že je strašně vidět, kde se o tu mládež pracuje, tak prostě ty úspěchy jsou strašně rychlí a díky strašně za to, že nějaký lidi se ještě najdou, kteří jsou schopní prostě to dělat, protože většinou to je ne že zadarmo, ale ještě za vlastní část a za vlastní náklady. Z mýho hlediska mě strašně mrzí, že třeba nemůžu se víc věnovat i mládeži, který bych chtěl, ale opravdu to nejde. Mám to tak nabitý, že zatím, když pomůžu třeba při mistrovství republiky, já vím, že tam jsem naplavanou, kdokoliv za mnou přijde, chce pomoct krmení nebo něco, samozřejmě rád pomůžu. A myslím si, že mám pár jakoby takových okruh známých, že když najednou potřebuju pro ty děti, tak taky se snažím pomoct. A jenom bych chtěl možná trošku apelovat na ty organizace rybářské, aby trošku víc podporili ještě ty vedoucí kroužku, protože ta budoucnost je strašně důležitá. To bylo poslední slovo od Josefa Konopáska z firmy Kolmik. Vážení přátelé, tohle to byl poslední online s vystavovatelem, protože za hodinku v 15 hodin se zde sejdeme s Ivošem Slámou, který je odborným poradcem veletrhu. Zatím se mějte krásně a podívejte se na reportáž.